Řekni cítím nahlas v každé větě, kterou řekneš. Generuješ tím energii ve svém těle. Vyráš si tím energii pro lepší zdraví a větší prosperitu. Vytváříš tím tak silné rázy energie, že tvoje tělo vibruje. Rozšiřuješ si tím energii tvého těla a tvé mysli ke spojení se správnými lidmi. Lidmi na správném místě a ve správný čas. S těmito lidmi si tím pádem schopen vytvořit větší energii a větší spojení ve prospěch vašich životů. Spolu vytváříš krásné lidi kolem sebe a pomáháš vytvořit i jim lepší život. Společně jste pak schopni vytvořit lepší život, spojit vaše energie a přinést krásu do vašich vztahů. Tímto otvíráte energetické toky k vašim blízkým osobám. Společně tak tedy vytváříte lepší život.